Dneska budeme reagovat na recenze, takže jdeme si první vyhledat TikTok. Byl jsem při aktualizaci odhlášen z jednoho z mých účtů. Na účet se nemohu přihlásit. Přišel jsem o dost hodin práce s příspěvy. Aplikace stejně non-stop blbne. Obsah na TikToku je plný nahoty a úchylů, které nikdo nezablokuje. S TikTokem končím. Svaté YouTube Shorts. Je mi líto, ale musím snížit na 1 hvězdu. Z neznámého důvodu nemůžu přidat Instagram na svůj profil. Můj TikTok je firemní a pro klik na vše a nabídka Instagramu stále není k dispozici. A taky ten pro mě nepochopitelný algoritmus je na facku. Zmizely automatické překlady v českém jazyce. Když tak, dneska budeme číst ty nejhorší komentáře, takže tohle z toho číst nebude. Kvůli cenzury překrucujou pravidla a neprávem vyhrožují. Jinak bych dal 5 kvůli příspěvkům a 90% skvělých lidiček. Očividně má tato aplikace v oblibě mazat komentáře na podporu židů. Tam rozhodně nefunguje svoboda slova. Cenzura jak blázen. Aplikace na žebrání po internetu. Směs bizarních postaviček s nulovým IQ. Většina zisku končí u komoušů v Číně. 4 minuty to budou, jo? Od poslední aktualizace mi aplikace nejde otevřít. Moto E7, Android 10. Ale to dobrý, že jo? Ale sere mě, že mi to furt odstraňuje komentáře, lol. No to je hrozný furt, nemám zvuk na videích. Mažou se tam komentáře, trapná cenzura jako všude. Nestahujte si TikTok, smazalo mi to přes 2000 lajků a 3300 odběratelů. Nedoporučuji. GG, posral jsem to. Apka nejde ani stáhnout. Teď je to hrozný. Furt mě to z TikToku vyhazuje, nemůžu si kouknout ani do konceptu. Můžete mi vysvětlit, proč mažete komentáře, které neporušují podmínky? Tohle mi normálně nepřijde. Spravte si to, je to hnus. Takže dělal jsem video asi 30 minut a ono to ani na píču nedoporučuje. Vole, strašně naštve. Aplikace byla dříve lepší. Bylo více písniček, ale po aktualizaci skoro nic. Proč jsou tam reklamy? To reklamy to fakt trpí. Je to dobrá aplikace, ale jsou tam reklamy. Tak je to reklamy nebo reklamy? A už jsou to 4 minuty, tak čau lidi a já končím. Nazdar, báreček.